Dnes jsme se přišli podívat do simulačního centra Fakulty zdravotnických studií na Západočeské univerzitě v Plzni. My tu máme přímo pana děkana. Můžete nám říct, čím se tady zabýváte? Tak zabýváme se tu vlastně simulací, řekněme, reálných provozů, reálných věcí, s kterými se studenti můžou potkat v praxi, kde máme simulátor sanitního vozu a skiagraf a vlastně můžou sem vstupovat i další obory, ale řekněme zdravotnický záchranář a radiologický asistent jsou ty dva hlavní obory, které sem vstupují a můžou si tu vyzkoušet věci, které pak je čekají v praxi. Takže vy tady máte část sanitky. K čemu to slouží? Část sanitního vozu, kterou tu máme, tak je vlastně ta nástavba, která je 1:1 sanitnímu vozu, který běžně jezdí po ulicích. A naši studenti mají možnost si tu vyzkoušet vlastně práci v tom sanitním vozu, vyzkoušet si, kde je, řekněme, jaký přístroj a jak vlastně v tom sanitním vozu komunikovat, fungovat a pracovat. Takže oni si tam můžou vyzkoušet reálnou pomoc tomu pacientovi na přístrojích, které mají v sanitním voze běžně, jenom zde jsou uvedeny ty přístroje do takzvaného demo módu, takže si nemůžou ublížit pacientovi, který je umělý, podobně, ale veškeré rozložení, pomůcky, vybavení je úplně stejné. Vy jste zmiňoval nějaký skiagraf, co to je? Je to vlastně běžný rentgen, který může snímkovat tkáně. Máme zde skiagrafický přístroj, který běžně najdete ve fakultních nemocnicích, potažmo ve velkých nemocnicích, je velmi moderní. Máme ho nefunkční samozřejmě, nemůžeme tady rentgenovat, ale veškerá ta činnost až do toho posledního snímku vlastně je funkční. Takže oni si tu zase natrénují to, jak se mají chovat pacientovi, jak si pacienta napolohovat. Můžu si to vyzkoušet tady dřív, než přijdou potom na to pracoviště, kde ušetří minimálně i ten vyučující čas vysvětlováním, jak fungují ty různé principy a různě ten přístroj. Takže to vypadá, že tady máte spoustu nejnovějšího vybavení. Máte tady ještě něco zajímavého nebo plánujete něco pořizovat do budoucna? Plány do budoucna jsou, ale máme třeba na fakultě ještě virtuální pitevní stůl, zde je simulátor ultrazvuku a do budoucna samozřejmě plánujeme rozšiřovat tyhle technologie, které nejsou úplně běžné dneska ani v nemocnicích. Plánujeme i klasický sanitní vůz, který je ojedinělý zase v tom, že jako tady jsou kamery, přímý přenos do učebny, kompletně všechno nahrávané, takže studenti si můžou i pak pustit vlastně to, co třeba udělali špatně, můžeme s tím pracovat další roky. Takže určitě fakulta plánuje rozvoj, plánuje prostě několika dalších nákupů, ale v takových pomůckách, které prostě se v republice buď nevyskytují, nebo v malé míře, aby jsme ukazovali ten trend, kam ta medicína, potažmo nelékařské obory můžou směřovat. To je skvělý. A myslíte, že bych se mohl zkusit taky nějaký zdravotnický zásah? Tak určitě si můžete zkusit s našimi studenty zásah v vyvezení pacienta nebo za strčení pacienta do sanitního vozu. Potažmo můžeme zkusit naložení ve 2 lidech, abyste viděli, že ty nosítka, ten pacient, ono to něco váží a že to není jen tak legrace a chce to, řekněme, určitý cvik a určitou průpravu. OK, tak pojďme na to. Teďka si zkusíme vyndání vlastně nosítek, který se používají k přepravě toho pacienta. Tak jdu na to. Teď někdo dělá resuscitaci. Teďka někdo dělá resuscitaci a někdo je za hlavou vlastně a dýchá s tím pacientem. Klidně ještě trošku víc zabrat do hloubky, nebát se toho. 29, 30. Já se obávám, že máme exitus. Tak já moc děkuji tady za ty ukázky, budu se těšit na certifikát, že jsem obstál a pokud vy si chcete zkusit práci v sanitce, určitě navštivte simulační centrum Fakulty zdravotnických studií na Západočeské univerzitě v Plzni. Ahoj.